Jan Amos Komenský. Geniální teolog, filozof, pedagog, vizionář, strateg a také člověk, který předstihl svou dobu o více než 300 let, nebo protřený politik, či dokonce zrádce, jak je někdy hodnocen například v Polsku. Člověk z našeho regionu je významný pro celou Evropu, že jeden z prvních Evropanů, který nějakým způsobem integrují Evropu, tomu je potřeba se pořád hlásit. My se k tomu hlásíme a samozřejmě Komenský tím, že neseme jeho jméno, naše muzeum, tak máme jistou záštitu, tak jsme samozřejmě máme záruku existenci, rádi propagujeme jeho dílo. Na druhé straně můžeme propagovat vedle něho, vedle Komenského, i náš krásný region, bohatý na zvyky, na tradice. Kdyby Komenský nebyl, tento region není tak bohatý. V Polsku, kde našel útočiště po náboženském pronásledování na Moravě, se dvojmyslně hodnotí jeho úloha, kterou sehrál v Lešně během švédského vpádu. Možná právě tato bipolarita hodnocení je příčinou toho, že se na Komenského nezapomíná. Podle polského komeniologa, doktora Alojzího Koniora, klíčový význam může mít osoba Jana Schlichtinga, jenž byl správcem majetku Leščinských. Dopis od Boguslava Leščinského, který doporučoval, aby se Lešno vzdalo, se dostal do rukou Schlichtinga. Schlichting si obsah tohoto dopisu nechal pro sebe a proto celá odpovědnost padla na Komenského. Vše začalo na Moravě v roce 1592, kdy se v rodině mlynáře a stoupence jednoty bratrské narodil syn Jan. Jméno Amos bylo přidáno o něco později v Přerově, protože byl milým a otevřeným hochem. Amos, Amosus, znamená miláček, lásky plný. Datum narození budoucího velkého pedagoga je jisté. Místo už ne tak docela. Dvě obce, Uherský Brod a o něco menší, nedaleká Nivnice, se hlásí k tomu, aby mohli ve svých dějinách napsat, tady se narodil velký učitel národů. V Nivnici se nachází pomník Komenského a také mlýn, na kterém je tabule s následujícím textem. Ale v tomto případě nic není jisté. Původní mlýn patřící Komenským stál o kousek dál a žádné doklady nepotvrzují místo narození ani v jedné, ani ve druhé lokalitě. Přední moravský komeniolog, dlouholetý ředitel muzea Komenského v Přerově, má svou hypotézu ohledně místa, kde Komenský přišel na svět. Já osobně se domnívám spolu s profesorem Janem Blahoslavem Čapkem a bývalým přerovským kustodem komeniánských jako sbírek Josefem Krumholcem, že Jan Amos Komenský se nejpravděpodobněji narodil někde na cestě mezi Nivnicí a Uherským Brodem. Neboť v té době bylo takovou pohanou, že člověk se nenarodil ve svém otcovském domě. Je to dost záhadná věc. Sám Komenský při zápisech na německých vysokých školách nebo když podepisoval svá díla, tak 27krát napsal za svým jménem z Nivnice, Nivnický, a jen dvakrát od Uherského Brodu. Je možné, že Komenského matka jela za svou rodinou do Uherského Brodu, aby tam porodila. Z hlediska toho, čeho potom dosáhne, je méně důležité, kde se narodil. Důležitější však je, v jakém prostředí. Komenského rodiče byli členy jednoty bratrské. Tato církev vycházela z učení Jana Husa, který položil základy reformaci v Čechách a na Moravě. Pro své přesvědčení byl zlákán do kostnice a po procesu upálen na hranici. Davy turistů navštěvující Prahu mohou zhlédnout Husův monumentální pomník ve středu města. Husiči především cení sobě prostotu a ponadto měli właśnie swoje własne ideały. Sądzę, że oni w ogóle mieli takie skłonności do łączenia się z ludem. Znaczy, to była religia przede wszystkim ludzi prostych, ludzi, którzy szanują pracę, którzy... Husité mieli swoje własne ideály, jako są na przykład prostota, praca,
každodenní úsilí, skromný život či neokázalá zbožnost. Nutno dodat, že Jan Hus byl propagátorem úcty k vědění, vzdělanosti a rozumu. Husité se chtěli vzdělávat. Soudili, že Bůh od nich vyžaduje, aby se učili. Bůh chce, abychom věděli, abychom rozuměli a také, abychom postupovali rozumně. Należy uczyć, jak oni mówili, Bóg chce, abyśmy wiedzieli, Bóg chce, abyśmy rozumieli, abyśmy postępowali świadomie. Jan Amos Komenský se vzdělával v Uherském Brodě. Škola se nacházela v budově vedle kostela Jednoty bratrské. Bohužel tyto budovy se nedochovaly a na jejich místě se dnes nachází gymnázium. To bylo centrum, kolem kterého se zhromažďoval život Jednoty bratrské. Sem chodili do kostela, sem chodili do školy děti a byli tady taky pohřbíváni. Byl tu hřbitov a na tom hřbitově byli pohřbení rodiče Komenského mimo jiné a taky jeho sestry. Takže je to, a je možné, že ty hroby tady zůstaly, že tady jsou někde pod tou budovou ještě. Nedochovala se ani nivnická brána z Komenského doby, za níž vedla cesta do nedaleké Nivnice. V blízkosti této již neexistující brány se nachází Husův sbor se zbytky opevnění ze 13. století. I v současnosti se tady konají bohoslužby. Patron sboru je zobrazen na vitráži a navíc má zde svou bistu. Samozřejmě nemohou zde také chybět místa spojená s Komenským, jenž jako senior Jednoty bratrské v exilu měl mimořádný vliv na její fungování. Obraz znázorňuje dramatické období ze života Komenského, jeho odchod z Moravy do vyhnanství do polského Lešna. Bysta a hlína z hrobky v holandském Naardenu, kde byl Komenský pohřben v roce 1670, připomínají tohoto velkého pedagoga. Uherský Brod uctívá Komenského. U příležitosti 400. výročí narození byl na náměstí postaven obelisk, jehož autorem je Ivan Timer, moravský umělec žijící v Itálii. Zdejší muzeum nese jméno Komenského. Vede k němu hradní brána, jediná ze čtyř, která se ve městě dochovala. Multimediální expozice ukazuje Komenského jako všestranně vzdělaného člověka, geniálního teologa, pedagoga, astronoma, filozofa, kartografa, kulturovědce, historika a diplomata. Není divu, velký Komenský se vzdělával u těch nejlepších, a to na studiích v Herbornu a v Heidelbergu. Při putování po stopách Komenského nemůžeme opomenout další významné město, jímž byl Přerov. Tady se nejprve učil, následně odešel do Německa na vysokoškolská studia a po návratu pak také vyučoval. Zdejší muzeum má ve svých sbírkách originály, opravdové skvosty spojené s Komenským. V muzeu Komenského najdeme dokumenty týkající se uzavření prvního manželství Jana Amose s Mandalenou Vizovskou. Jak můžeme přečíst v knize smluv svatebních ze 17. století, majetek ženicha činil 100 zlatých a náboženské knihy. Věno nevěsty, jež byla vdovou, 400 zlatých a oblečení. Originální spisy Komenského jsou tady uchovávány jako největší muzejní poklad. Jsou také dva dopisy, koncepty dopisů z 60. let 17. století, které byly psány v Amsterdamu. Jeden z nich je dokonce Komenského autograf, psal ho vlastnoručně. A tyto dopisy se týkají, ten, který je psán německy, poslání knihy Luise Henriette, manželce braniborského kurfiřta. A ten druhý, který je obsáhlejší, je psaný v latině a směřuje do Lešna, kde Jan Amos Komenský radí Janu Wittnerovi, biskupovi církve bratrské, Jednoty bratrské, jak provést volbu nového biskupa. Zvlášť vzácné jsou Komenského staré tisky ze 17. století. Jmenujme například Orbis Victus, první obrázkový encyklopedický slovník na světě, který pomocí popisu a obrazu znázorňuje všechny nejdůležitější oblasti ze života člověka. Z dalších můžeme uvést díla, jako jsou Didaktika opera omnia, Schola ludus, Labirint světa a Lusthaust srdce, Via Lucis, Truchlivý 3, Janua linguarum reserata a nejrůznější Kázání. Všechny pochází z období života Komenského. Dílo Jana Amose Komenského bylo velice rozsáhlé, ale sbírka Komenián obsahuje velké množství cenných starých tisků. Některé z nich jsou unikáty. Rád bych zmínil například třetí díl Truchlivého, Řvaní hrdličky, které není zastoupeno v žádných jiných sbírkách a dosud je to jediný exemplář známý. Důležitý význam pro bádání dějin Čech a Moravy mají Komenského mapy.
Přerovské muzeum vlastní soubor 65 map, které představují největší sbírku na světě. Tyto mapy sehrávaly velkou strategickou úlohu v období válek a povstání. Bylo tam totiž hodně informací, kterých využívaly armády. Mosty, brody, průsmyky. Hlavně podle mého názoru měly tyhle mapy, a je to vidět hlavně na tom prvním jako vydání, kde jsou ty veduty moravských jako měst, ty určitě sloužily k vojenským účelům. A také věnování, dedikace je jasná, protože byla dedikována Ladislavu Velenovi ze Žerotína, který de facto vedl to moravské vojsko proti Habsburkům. Přerov pamatuje na to, že Jan Amos Komenský byl spojen s tímto městem. Ačkoliv už tady není škola, ve které byl nejprve žákem a později učitelem. Jeho osobnost připomíná pamětní deska. Další je pak umístěna v srdci města, a sice na radnici. Je to hold Komenskému, který ukázal mládeži a národu cestu duchovního vývoje. Před evangelickým kostelem se nachází nejstarší socha tohoto velkého Moravana na světě. Pochází z roku 1874 a jejím autorem je Tomáš Zejdan. Dílo Jana Amose Komenského začalo být souhrnně a vědecky studováno právě v 19. století a Přerov patřil k jednomu z center tohoto zájmu. Dalším místem, se kterým Komenský spojil svůj osud, byl Fulnek. Město, které během druhé světové války bylo téměř úplně zničeno, mělo zůstat navždy ruinou. Před válkou většinu obyvatel tvořili Němci, kteří byli po roce 1945 odsunuti. Avšak skutečnost, že s Fulnekem byl spojen Komenský, měla zásadní vliv na poválečné osudy tohoto města. Život se sem vrátil a Fulnek se pozvedl z trosek. Do dnešní doby se konají bohoslužby v kapli z doby Komenského, která je typická pro jednotu bratrskou svou jednoduchostí a strohou výzdobou. Věhlasného občana města připomíná monumentální socha v nadživotní velikosti, jejímž autorem je Jan Šturza. A dále pak památník Jana Amose Komenského. Komenský zde v Fulneku byl 3 roky, v letech 1618 až 1621. Zde byl duchovním správcem a také správcem jako sboru a zároveň správcem školy. Ve Fulneku se také oženil, svatba proběhla v Přerově. Jeho první žena, Mandalena Vizovská, pocházela ze Zábřehu na Moravě. Zde ve Fulneku se Komenskému narodili 2 chlapci, které bohužel v tom roce 21 nebo 22 s manželkou zemřeli a byli pochováni na hřbitově Přerově. Ve Fulneku začal Komenský tvořit svá díla. Praha. Magické město s řadou architektonických památek. Každoročně českou metropoli navštěvují miliony turistů z celého světa, kteří jsou okouzleni její jedinečnou atmosférou. Praha svou největší slávu prožívala za vlády Karla IV. Ve 14. století. Právě zde se nacházelo hlavní město Římského císařství. V té době vznikla také univerzita, nejstarší ve střední Evropě. Karlův most je dnes vedle Hradčan nejčastěji navštěvovaným místem v Praze. Komenský sice v Praze nebydlel, ale také tady jsou místa, jež jsou s ním spojená. Národní pedagogické muzeum a knihovna Jana Amose Komenského zde sídlí v historických budovách na Malé Straně, nedaleko obou komor parlamentu České republiky. Činnost tohoto muzea je věnována dějinám českého školství a samozřejmě odkazu Jana Amose Komenského, který svou koncepcí školství zcela proměnil tehdejší myšlení o vzdělávání. Sem míří řady turistů navštěvujících Prahu ze všech koutů světa, což dokládají záznamy v pamětní knize muzea. Škola bez donucovacích prostředků, osnovy vycházející z individuálních schopností dětí, soustavné vzdělávání, aktivizace žáků při výuce, její rozvržení na hodiny a přestávky, škola bez tělesných trestů, nadměrného memorování a také škola jako příjemné místo pro žáky. To jsou jen některé z myšlenek velkého českého pedagoga Jana Amose Komenského.
dla wszystkich swoich działań, prawda? Komenský se ze všeho nejdřív zamýšlel nad otázkou, co bude pro žáky prospěšné. Proč, jak a co měli bychom jim zprostředkovat. Byl tak vlastně původcem myšlení, které se ve větší míře projevilo teprve ve 20. století. To znamená, nejprve příslušný jev pochopit a následně jej ovlivňovat. Komenský přemýšlel o tom, jakým způsobem se žák učí, jak si přisvojuje znalosti, jak funguje paměť žáka, jeho jazyk, jak se učí slova. To znamená, nejprve příslušný jev pochopit a následně jej ovlivňovat. Komenský přemýšlel o tom, jakým způsobem se žák učí, jak si přisvojuje znalosti, jak funguje paměť žáka, jeho jazyk, jak se učí slova. V této souvislosti Komenský nacházel nejvhodnější řešení. Opíral se o psychologické nebo sociologické základy, jež udivují svým rozsahem. Kdysi jsem napsal takový článek, v němž se zabývám otázkou, odkud pramenily tyto Komenského znalosti. Nemohl se přece opřít o žádnou relevantní literaturu. Udělal jsem si přehled toho, co případně mohl použít. Všichni, kromě Vivéze, se objevili teprve po Komenském. Před ním zde byli pouze Koperník, Vivéz a Galileo Galilei. Komenský přisuzoval velký význam výuce jazyků. Byl autorem modelové jazykové příručky Janua Linguarum Reserata, z nich se učili dokonce vládci v tehdejší Evropě. Švédská královna Kristýna, Petr I. či Kateřina II. Za života Jana Amose Komenského byla přeložena do 40 jazyků, později i do japonštiny a čínštiny. Janua Linguarum Reserata byla vydána poprvé v polském Lešně v 1631 v latinském vydání a v roce 1632 v českém vydání. Od té doby se vydalo celkem 250 děl a byla přeložena do všech evropských jazyků, kromě toho dneska již do světových jazyků. Národní pedagogické muzeum má ve svých sbírkách řadu edicí Komenského spisu, včetně druhého vydání Orbis Sensualium Pictus. Velice zajímavé je také jezuitské vydání Janua Linguarum z roku 1716. Na seznamu tzv. Zakázaných knih, které sestavovala katolická církev, se také nacházela Komenského díla, avšak jezuité docenovali hodnotu jeho příručky k výuce jazyků. To je takový historický paradox, protože na jednu stranu jezuité zakazovali zvláště Komenského církevní spisy, ale na druhou stranu uznávali didaktickou propracovanost jeho učebnic, takže právě Janu Linguarum vydali dokonce několikrát. Pražské muzeum udržuje kontakty s potomky Jana Amose Komenského, který byl třikrát ženat. Jeho první manželkou byla Magdalena Vizovská, druhou Marie Dorota Cyrilová, jež zemřela v Lešně 27. srpna 1648. Komenský měl s ní 4 děti. Poslední manželství s Janou Gajusovou bylo bezdětné. Komenského potomci pocházejí od jeho dcery Alžběty, která se narodila v roce 1628 z manželství s Marií Dorotou. Je to rodina Kalikova ze Spojených států amerických z Los Angeles, s kterou udržujeme kontakty. Navštívili také Prahu v roce 2007 při konferenci a zároveň navštívil taky syn pan mistr Kalik, navštívil taky naše pedagogické muzeum. Rodina vlastní platinový prsten z brilianty, který Komenský daroval své dceři v den její svatby. Prezident Edvard Beneš chtěl tento prsten pro československý stát odkoupit za 1 000 000 korun od rodiny Kaliků. Ovšem památka po velikém předku byla pro Grétu Kalikovou neocenitelná. Osudy významných lidí, kteří tvoří dějiny, jsou nedílně spojené s jejich průběhem. Tak tomu bylo i v případě Komenského. Velké dějiny rozhodly o nutnosti jeho odchodu z Moravy a následně o životě ve vyhnanství. Rozhodl se tedy pro exil v Polsku a později v Holandsku. Komenský žil v období protireformace, náboženských válek, jejichž vyvrcholením byla 30letá válka. V letech 1618 až 1648 rozdělila tehdejší Evropu na katolickou unii a protestantskou koalici. Do ozbrojeného konfliktu se zapojili také Češi, kteří se postavili proti Habsburkům. Ještě předtím císař Rudolf II. Zaručil jednotě bratrské v roce 1609 svobodu vyznání. Náboženská tolerance však netrvala dlouho. Vypuklo povstání, které mělo neblahý konec v bitvě na Bílé hoře v roce 1620. Habsburkové se nesmířlivě vypořádali s předními vůdci povstání.
27 pánů z Čech a Moravy bylo popraveno na Staroměstském náměstí. Tuto událost připomíná 27 křížů, jež jsou zobrazeny na dlažbě poblíž Staroměstské radnice. Prakticky museli všichni kněží bratrští opustit jako vlast. Samozřejmě to se týkalo i samotného Komenského, který v únoru 1928 na dobro opustil české země a přišel do Lešna. Ostatní prostí obyvatelé museli přestoupit ke katolickému náboženství a ostatní šlechtici a urození jako pánové, pokud nepřestoupili k římskokatolické jako církvi, tak museli emigrovat. Po nezdařeném povstání byly české a moravské elity pronásledovány. Tak začala druhá vlna emigrace, která přivedla Komenského do Lešna. Toto město se v krátké době stalo největším centrem příslušníků jednoty bratrské v Polsku. Jan Amos Komenský je historickou postavou, která i v současnosti spojuje Moravu s polským Lešnem. Zásluhou odborných seminářů, výstav, přednášek je odkaz Komenského zde stále živý. V Lešně působí Komenského státní odborná vysoká škola. Ve sbírkách zdejšího muzea jsou exponáty spojené s pobytem členů jednoty bratrské v Lešně. Muzea v Lešně a na Moravě již dlouhodobě spolupracují. Tady s panem direktorem Himmlerem jesteśmy po rozmowie wzajemnie sobie przekazać jeszcze. V roce 2008 jsme se dohodli s ředitelem Františkem Hýblem, že si budeme navzájem zapůjčovat exponáty, které se nacházejí v našem muzeu v Lešně a v muzeu v Přerově. Chtěl bych zdůraznit, že tyto kontakty ze strany našeho muzea započal doktor Alojzi Konior. Byl to právě on, kdo začal pořádat setkání komeniologů. Později bohužel tato tradice zanikla. Teprve v roce 2003, také díky mým kontaktům, došlo k obnovení spolupráce. Doufám, že bude prospěšná pro obě strany. Příslušníci jednoty bratrské přispěli k rozvoji Lešna. Existuje však i druhá strana mince. Je totiž velmi pravděpodobné, že polské vojsko stojící na straně krále Jana Kazimíra vypálilo město Lešno v odvetě za stranění Švédům. Profesor Darius Roth ze Slezské univerzity v Katovicích je však zastáncem jiné hypotézy. Badania paní profesor Jolanty Dvořáčkové, profesora Bádání paní profesorky Jolanty Dvořáčkové z Poznaně a profesora Januše Tazbíra z Varšavy doložilo, že se jedná o účelově vytvořenou legendu. Také o jiných obyvatelích Lešna se říkalo, že pro jejich prošvédský postoj bylo Lešno koncem dubna roku 1656 vypáleno. Není přitom úplně jisté, zda se skutečně jednalo o žhářství nebo o náhodné vzplanutí požáru. Zástavba byla dřevěná. Důsledky lze lehce domyslet. A pak tu máme další legendu, jejímž autorem je sám Komenský. Ta praví, že polská vojska, když vkročila do Lešna, tak usmrtila velkou skupinu příslušníků jednoty bratrské. Většina z nich utekla z města. Doložena je však smrt jen několika osob. Šlo o něco jiného. Komenský se snažil získat peníze pro jednotu bratrskou po roce 1656 a tak musel vylíčit zničení Lešna jako válku dvou světů. Jak už to bývá, skutečnost byla daleko skromnější, avšak určitě složitá. Komenský zůstal v Lešně až do konce, jelikož nechtěl věřit tomu, že by někdo mohl zničit tak krásné město. Ztratil celoživotní jmění, včetně rukopisů svých největších děl. Nařčen ze zrady za napsání textu oslavujícího švédského krále Karla Gustafa se opět musel vydat do exilu. Tentokrát našel útočiště v Amsterdamu, kde zemřel 15. listopadu 1670. Byl pohřben v nedalekém Nardem. Veliká a současně tragická osobnost Jana Amose dodnes inspiruje také umělce. Socha v Přerovském muzeu zobrazující Komenského je diplomovou prací Igora Kitzbergera, který je v současné době uznávaným evropským umělcem. Igor Kitzberger přitom vůbec neměl v plánu umělecky stvárnit osobu Komenského. Od svého profesora Jana Kulicha však uslyšel: budeš dělat Komenského. A jsem říkal, ale znal jsem profesora, že zadával i horší práce, tak jsem si potom uvědomil, že Jan Amos Komenský mě vůbec nevadí, že jak říká profesor, on byl Moravák, já jsem byl Moravák. Navíc jsem znal skvělého
komenologa, takže mi to v podstatě nahrálo do karet a já jsem tu tému vzal za svou, začal jsem na ní pracovat a s Frantou Hyblem, on byl potom vlastně ředitelem muzea v Přerově, Jana Amose Komenského, ale předtím byl komenolog, tak ten mi předal veškeré informace, které i v podstatě jsem tenkrát o Komenském nedávali, protože strana neměla ráda, že Komenský byl teolog, že byl kněz, takže v podstatě toto téma bylo tabu a já jsem ho viděl, jako Komenského napřed jsem viděl prostě jinýma očima, pak mě o něm vyprávěl Franta Hybl a začal jsem ho vidět úplně jinak. Tak se zrodila fascinace, jež trvá dodnes. Výsledkem jsou impozantní díla. Igoru Kitzbergerovi se podařilo vytvořit sochu historické postavy v soudobém zobrazení. Nelze projít kolem této sochy bez povšimnutí. Podobný ráz mají také jeho medaile a reliéfy Komenského. A také sochy Karla IV. Či Cyrila a Metoděje v Národním pedagogickém muzeu a knihovně Jana Amose Komenského v Praze. Komenského díla jsou stále aktuální. O Komenském se mluví. Jeho odkaz je stále živý, jelikož svým dílem a myšlenkami předběhl svou dobu. Komenský bezesporu předešel svoji dobu nejméně o 300 roku. Když se podíváme na současnou Evropu, sjednocování Evropy, to podobně chtěl Komenský v tom 17. století. Komenský byl, který také se snažil, aby byl vytvořen nějaký mezinárodní univerzální jazyk, a to je Esperanto. Když se podíváme na Organizaci spojených národů, to též chtěl i Komenský v Evropě, aby se domluvili u kulatého stolu vládcové a králi a ne válkou řešit jako spory. Také se snažil sjednotit jednotlivé církve, že? A aby vzájemně spolupracovali. Ten ekumenismus, který dneska je, tak to už v tom 17. století chtěl samotný Komenský. Myslím, že to bychom stále měli mít na paměti a vzít si z Komenského příklad a snažit se Komenského ideály naplnit i v dnešní době. Jego świat nie odkrył w całości. Właściwie odkryto tę jego wielką dydaktykę. Svět ho ještě neobjevil celého. Vlastně byla objevena jeho velká didaktika a to, že preferoval tyto zásady učení. Zásadu názornosti, spojování učení s praxí, spojování slova se slovem a tak dále. Pro mě jako vědce byl Komenský jistým oslnivým zjevením. Ne z lidských důvodů, ale především se zřetelem na mou metodologickou, filozofickou a psychologickou přípravu. Když čtu Komenského díla, často si uvědomuji, že teprve o 300 let později se začalo mluvit o tom, co on věděl už tehdy. Niestety Janowi Amosowi Komeńskiemu przyszło żyć w bardzo trudnych czasach. Bohužel Komenského život se odehrával ve složité a těžké době. Interpretace jeho osoby, jeho kroků, vždycky vyvolává protichůdná stanoviska. Vždy se najdou jak jeho rozhodní zastánci, tak i nesmiřitelní odpůrci. Podle mého soudu nelze jej považovat za zrádce. Byl prostě člověkem silně svázaným s těžkými osudy Polska v 17. století. Monumentální De rerum humanarum emendatione consultatio catholica, obecná porada o nápravě věcí lidských, se řadí k nejvýznamnějším dílům Učitele národů. Je vyústěním Komenského celoživotního náboženského, filozofického i sociálního myšlenkového úsilí, které se vztahovalo k lepší budoucnosti lidského pokolení na celém světě.